Novický má statujní číslo 302. Krásně žlutě pomalovanou placku. Jsou to všechno už teda 2 litry. V pořadí už čtvrtý 2 litr za sebou. A jak jsem slíbil, otevřu si. Surovka opět poslal tátu na stupně vítězů, aby si připomněl tu dobu, kdy tam sám stával. V podstatě to je tady od něho hezké. Gratulujeme.